Dámy a pánové, naším dalším hostem je Naomi Adachi. Naomi Adachi je vlastně moje kolegyně, taky moderátorka, taky herečka, vystudovala konzervatoř, studuje divadelní vědu, že jo? Je to tak. Je to tak. Vy jste částečně asi japonského původu. Je to tak? To jsme se tady sešli vlastně. My jsme dneska udělali jako i výběr. Jste takový obludárium vlastně dneska. Obludárium ne, ale bychom ukázali určitou rozmanitost, že jo? Je to dobrý. A jak vy jste Japonka? Po tatínkovi, že? Po tatínkovi. Maminka je modrooká blondýnka. No a prosím vás, a vy teda moderujete v české televizi nějaký pořad pro děti, že? Mm-hmm. To je hezký. To je. Je to o videohrách a já jsem slyšela, že máte rád videohry. No já mám co rád. No tak videohry se tomu nedá říkat správně. Videohry, jo? Tak hry. Tak hry. No. A jaký máte rád? Já teď hraju... Far Cry, nebo jak se to jmenuje. Fakt? No, to mě baví. Takže vy máte rád střílečky? No já, no jistě. Já si nechci hrát, já chci vraždit. To chápu. Jako občas. Pro mě ta hra je to, co nemůžu, ale rád bych, tak tam to můžu, že? Mě naštvou lidi přes den a večer to s nima vyřídím, ne? No, já právě tyhle ty nekonečný světy, mě to, teď je to Redemption, nebo co mě nebaví, já se furt sválá, co s tím. No, to je, no tak je to no, mě moc nezaujalo. No, pak jsem se tam omylem opil, já byl půl hodiny opilej, no co to jako je. To můžete tady teď s tím drinkem. No ne, no to, ale to si umím sám udělat, to už nahrazuje lidem i úplně banální věci. Já to mám, aby mě to zvedlo sebevědomí a abych se uvolnil, že já vypálím vesničku a jdu si lehnout. No, ale tak já tady mám nějaký takový pahrací, to je možná vaše, ne? To je moje, no, já jsem se přinesla... Oni říkali, že něco přinesla... No. A vy hrajete tyhle pidižíky, ne, takový... Ne, to, ale... To je divný, ne? Já jsem si říkala, že když si tady budeme jako hrát, no, tak přece nebudeme brát nějakou jako dlouhou příběhovou hru, že jo? Že si zahrajeme něco... Mohli bychom, ale bylo by to blbý, no, tady. No, právě, asi. To by se všichni nudili. No. Tak jsem si říkala... A ono je to připojený, jo? Jo. Vy jste se toho jak ujal? No, tak co bychom tu dělali, když tu máme hry, tak budeme hrát, ne? To je pravda. No, tak počkejte, tak si tam dáme... Televizi. No televizi, ne, ono to bude, myslím... Říká... Na dvojce. No to, kam, tam jsou jenom dva, jo. No, tak na tom prvním to není. No, no to jsem viděl, hele. Takže to je zaškrtnutý. Vy buzerujete, ještě jsme nezačali, hele. No, jo, tady no, jsou teď... tyhle ty návody. Jo, protože já jsem si říkala. Ježiš, no. Ať nás neprůděj, no. Já jsem si říkala, že když si tady budeme hrát, tak vezmu nějakou hru, která není úplně běžná. To jste udělala dobře, no. Já tyhle ty pidižvíky nehrál ještě, tak... No a tohle funguje tak. Počkejte, vy jste červený, já budu modrá. Proč? Protože to potom dává smysl v té televizi takhle. Jo. No, my musíme být na správné straně. Aha, jo, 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 tak dobře. Já myslela, že jste profík. No ne, na tyhle ty... Já mám joystick pořádný, ale nějakýhle pižladlo, to je do metra to... No a jak jsem říkala, že jsem chtěla... To není do metra, to no. Právě si teď tady bude muset stoupnout. No tak si stoupne, no. No, tak já se stoupnu tady. Tak mě ukažte jenom, jak se to inicializuje a jedem, hele. No můžete být tamhle, nebo můžete být tady. Taková panovačná trošku. Ne, já jsem si s váma zahrát, aby to bylo dobrý. Tak tady musím stát, proč musím stát tady? No, protože si musíme koukat do očí. My se přitom musíme koukat do očí? No. Tak to jsem zvědavý. No a tady, vidíte tady ty ruce, jak tleskají? No, vidím. Tak si to taky dejte takhle na pravou ruku. Tak. A takhle tleskněte. Takhle, jo. Mm-hmm. A ještě to zkuste. Jo, dokud se to nechytne. Já jsem dělal, abyste mě zatleskal. A už jsem ready, no. Tak. A zahrajeme si samurajský souboj a musíte se koukat do očí. Já potřebuju vás praštit. Ne, to právě musíte být otečenej, takhle ke mně. A teď se budeme... A čím vás bacink, ten knoflíkem? No právě, že vůbec. Já takhle budu no. A musím chytit ten váš meč.
A takhle co? Si dejte ruce. Jo, takhle, to je... No, a až řekne, počkejte. Start. A já jsem vás chytla. Tak, a teď je moje kolo. Vy to teď musíte chytat. No, a teď tak. Budete, víš jo. Start. A teď jste je chytil. Ale... Jo? Vy děláte sviňárničky. Jo? A, tak já jim taky jo? Udělám, tak jo? Tak jo. Tak můžu, jo? Až řekne... Já vidělat. Ježiš, to je doba. Start. No, dobře. A vy jste dělala takovou fintě, já takhle a blbej jsem se furt chtěl bránit. Oh! Ah! A teď vy. Já vyhrál jste. No ale teď se můžeme sednout a já mám ještě další hry, které jsem vám chtěla ukázat. Ale víte, že se to dá hrát bez těch ovladačů, tahle hra? Jak? No, že se takhle chytají ty ruce, ne? Že jenom se plácají lidi. Na to nepotřebujete obrazovku. Jako, že bychom se tady tleskali, si myslí asi. To si dělejte v divadle Kolo, Kolo Mlýnský a jako... No, já tady no a tohle? To je moje oblíbená. No? A co je? Kde to jsme? Kde to jsme? To je moderní pořád tohle. No to je právě moje oblíbená a to je dojení krávy. To je dojení, to nás baví. To jsem já, jo. No to jsem já a to bude to, a to jste vy. To je dost hnusný, ale ten. No, takže zmáčkněte tady ten horní, tady podívejte se, tady ten. No, Game Select říká. No teď jste z toho vyskočil. No já jsem dal mlíko. Tak počkejte, tak. A zmáčkněte tady ten horní. Tenhle, jo. Jo. A dejte si to tak, abyste tady ty dva čudlíky no. Měl tady, takhle. Takhle. Tyhle ty dva, abych no. Měl jak, tak. A teď se budeme, teď nás to naučí. A musíme se koukat do očí. Jo, to mě baví. To je ten základ. Tak. A teď to jakoby zmáčknete postupně, jako kdybyste fakt dojil. No já dojím, no. Takže takhle. Tak, teď jsme to udělali správně. A teď kdo víc nadojí? No. Ano. Kolik má? Já nevím. Kdo vede? Nevím, to vidí oni. To vidí, a může no. Se tam dívat, ne? Ne, nesmíte. Musíte si vykoukat někoho. Jsem malinko vydojenej. A teď už jste. Teď... Jste vyhrála vy, jo. Já udělal jenom 7 hrinků. No, já 15. Ale já jsem to trénovala, takže mě baví dojení nejvíc tady z těch her. A je to nastavený tak, že to funguje regulérně jako? No, jistě. Jo, abyste tam neměla krát dvě nebo ne, něco. Ne, nebojte. Tak dáme ještě jednu. A tak nějakou jo. Mlátičku, něco ještě? Ještě byste chtěl mlátičku? No. Já tady mám ještě takovou gorilu, to je taky dobrý. No tak dobře. To je, že musíte přilákat... Nepřilákat, já bych chtěl se řezat. Jo, no, ale tak tohle je takový, jakože to... Sword fight, no. To je to, sword fight. No ale tohle, tohle. Ne, ta gorila je fakt dobrá. Ne, anebo ten box, dáme si box. Tak jo. Tohle, tohle si dám. Tak tohle. Se podíváme, jak se to hraje. No jak se to hraje, mlátíme se, no. Díváme se do očí. No. A jedeme normálně do ksichtu. Tak no. Na to si asi budeme muset taky stoupnout zase. A co? A mačkaj se který? Zase tyhle dva. Tady ten zase, no hez, vy už jste to no, moje, jedu, no. Keep some distance. No, dobře. Tak dobře, držíme za, no. A jenom... Musíte udělat straight punch. Dobrý. Dobrý. Tak jde.
In the eye? No, on mě hlídá? No, no, hlídá, hlídá. To je Huawei. Už to hrajem. Tak to se zvědá, kdo vyhraje. Ticho! Mě to chvíle má nebrní. Mě to brní. Mě to brní, ale každý je můj. A ty tam pojďme. To nebylo špatný. Nevím, jestli se to dá hrát s partnerkou. Mm. Je to takový divný, když se k sobě hodně přiblížej, tak... No tak místo hádky. To, by to nejde tak... místo. No. Jako, vem si tady žertík modrej a budeme... Žertík. Jako to řešit. Možná udělají replay, to mě bavilo. Ne, oni chtějí znovu, to ne. Můžeme to nějak vypnout? Můžem, tamhle musíte zmáčnout čudlíček. Tady jo. No, někde tam bude nějaký. Jo. To poznám na první pohled. Jste profi. Třeba to sushi, kdybyste porovnala tady to, co máme v Česku a to, co je v Japonsku? No, sushi v Japonsku je něco jako, když jdete tady do nádražky, to je prostě úplně levná záležitost. Já vím, ale chuťově, kdybyste to porovnala. No, to je něco jiného, no. Co je něco jiného? V Japonsku. V Japonsku to je levnější a chutnější a větší. A vy, co vy máte ráda? Já mám hrozně ráda maču. Znáte maču? Se ptáte, člověče. To je profesionální hra, že znám maču. Nevíte, kam jste přišla. To je jenom maču. Kde jste to? Vy jste byl v Japonsku? No to mají v Praze na každém rohu. Fakt? Tady už jako je problém se na něco jiného než maču. No to je... No. A už jste jsou... někdy jet? No ne, úplně všechno. Třeba tady ty mačo kostky, nevím. To je moči. To nezní dobře vůbec. Ne, ale je to strašně dobrý právě. To je moči, jo? No, ale je to z mači. No, to je moči s příchutí mači. Tak si dáme moči, ne? Jo, dáme, no. My tady máme v Česku zvyk, že rýšíme moči z mači. Tak co se udělá? Tak se jako cinknem. Čau. Jak vám to chutná? No, jako standardní vazelína. Tady máte čokoládu a tady máte... Co to je? To je maču. Maču piču, ale... Takový jako puding, nebo co? Co jste připravoval? No to jsme koupili. A tohle to je pití jenom jedno, to je asi pro mě. A to bude nějaký maču koktejl. Dejte si. Můžu to ochutnat? No, ochutnej. Tady je nějaký maču nougat. Mm-hmm. Ježišmá. Tak to nevím, co je, ale má to příchuť mači, takže je to dobrý. Tohle si dejte, to je takový jako hodně suchý. Možná se to má zapíjet, počkejte. To je možný, no tohle vypadá... Má to celý zkusa. Že by se tím dali udusit někdo. To je strašně dobrý. Jo. Já mám málo slin na to, nebo co? Tak to musíte zapít právě. A vám to chutná, jo? Mhm. Uh-huh. Zapije to trávou, jaký... Mně se ještě hlavně líbí, jak je to celý zelený. Co já kvůli tomu multikulturalismu všechno musím prožít, ale... No. To je normální sušenka, to je takový bezpečný. To jsou maču keksy. Ale tohle je vysoušedlené. A tohle jsou olivy normální, ne? Ne, to bude asi mandle v mačo čokoládě. Jo, to vypadá jako to. To jsou mačo lentilky. Ty jsou dobrý. Jo, ty jsou takový. Zajímavý je, že to mačo na tom vůbec není cítit. Ne. Proto je to dobrý. Hm.
Já potom mám ten puding. Dejte si puding a co je mačo jako ve svý původní podobě? Nějaká tráva nebo co to je? No mača je... Ne, já jsem nešikovnej, no. Mača je... Abyste se nepočúrala jako. Štěstíčko. No. Starýmu pánovi padá jídlo. No, ale tak ještě k těm zvyklostem v Japonsku. A když by mě sem přijel Japonec, no. Nebo Japonka spíš, na návštěvu, tak jako na co bych si měl dát pozor? Jako já bych využil toho, že nemůže říct ne, to bychom si jako užili. Ale co bych jako neměl udělat, abych ji jako nezarmoutil hned třeba hodinu po příjezdu? Japonku? No. No, já nevím, oni jsou většinou hrozně nadšený, když přijedu. Ne, co je jako společensky nepřijatelný a přitom u nás to není takový problém. Nebo jestli je něco takového? To mě ani nenapadá, no, spíš jako... Plno toho bahínka všude. No, chápu, no. To mě asi nic ani nějak nenapadá. No ne, takže bych ji vzal na diskotéku. No, tak ona vám stejně neřekne ne, tak půjde. Půjde. Ježišmarja, člověk půl hledá ideální partnerku a Japonsko je plný, že jo? No vlastně si dáte, ušetříte, protože jí zaplatíte jeden drink a konec. Proč bych ho platil? To je pravda. Přijela z Japonska, řeknu, zaplať to. No. Ona nemůže říct ne? No, zaplať. A jak se to projeví, že se rozbrečí, ne, někdy? No, ale až doma. Až doma. Naomi Adachi.